Popelka. Jsem Popelka. Jsme tak šťastné, že můžeme jít na bál. Jsem tak smutná, že nemůžu jít na bál. Popelko, přines nám slavnostní šaty. Oka. Jsme tak šťastné, že můžeme tancovat s krásným princem. Oka. O něco později. Jsem tak smutná. Nebuď smutná, jsem dobrá, Víla. O, jak jsi mě vylekala. Proč jsi smutná? Nemůžu jít na bál. Ale ty tam můžeš jít. Ale já tam nemůžu jít. Ale ty tam můžeš jít. Ale já tam nemůžu jít. Ale ty můžeš. Oka. Dám ti krásné šaty. O, jak jsou krásné. Dám ti strakaté ponožky. Oka. Dám ti skleněné třevičky. Díky, jsem tak šťastná. Můžeš jít na bál, ale musíš se vrátit do půlnoci. Oka. Později na bále. Jsem krásný princ, jsem tak krásný. Jsi krásný? Vím, zatancuj si s tebou. Oka. Žalíme. Jsem tak šťastná. Jsem tak krásný. Jsem dobrá, Víla. Zanedlouho přišla půlnoc a zvon vyzváněl bim, bam, bum. O, pardon, já už musím jít. Oka. Odchází. Ach ne, ztratila jsem střevíček, ale musím se vrátit dřív, než moje věci zmizí. Aha, ztratila střevíček, musím jít najít, protože se s ní chci oženit. Následující den. Jsem tak smutná. Jsem dobrá, Víla. Potom přišel krásný princ do domu a byl tak krásný. Ty jsi krásný! Vím, jste škaredé. Já vím. Přinesl jsem vám střevíček, chcete si ho zkusit? Je nám dobře! Není vám dobře. Ale ano, je nám dobře! Ne, není vám dobře. Oka! Popelko, chceš si zkusit střevíček? Oka! Není dobře! Jsem tak šťastná! Jsem tak šťastný, vezmu si tě za ženu! Žalíme! Jsem tak krásný! Jsem tak šťastná! Jsem dobrá, výlas! To se ví! Žili šťastně a měli spoustu dětí! Hlásek a jim divadlo a Popelka, na kterou jsme všichni celý život čekali. Tak, před námi je vystoupení Kate Lise.